Toto je kniha Ivan Martin Jirous, jaký sezbíral a nafotil Jaroslav Abel Libánský z Vídně, s Barborou Zeidler. Obsahuje jak fotografie, tak stati různé od Eugena Brixiuse, Paula Wilsona, Kurta Voneguta, Tomas Toparda, Radima Kopáče a dalších. Obsahuje taky zásadní esej Zpráva o třetím českém obrození, plus spoustu fotografií a básní. Jsou to jak Jirousovy básně, kterým se dostaneme brzo, přitom zde, celá číslo 27 v Konvikské, nebo pro Kamila Linharta, básně Magor dětem a fotografie, dopisy z vězení, dokumenty z tisku a z policejních archivů, opravdu je to kniha, která stojí za přečtení.